Vážení diváci, u mikrofonu mám hráče domácích Vojtu Patáčka. Tak Vojto, co dneska chybělo k výhře? Těžce se mě to dneska hodnotí. Bohužel musím říct, že se nám vůbec nepovedl vstup celkově do sezóny. Myslím si, že máme co asi zlepšovat. Zároveň asi nás hodně dneska trápila produktivita. Soupeř zároveň dojel asi v 11 lidech. Takže o to horší, že nedokázali jsme to přetavit ve vítězství. Bylo to takový nahoru jako dolů první dvě třetiny, pak už šlo vidět, že soupeř fyzicky nestačil. Bohužel musím říct, že ve florbale se nehraje na zakázané uvolnění. Bohužel. Ale musíme si z toho bohužel odnést to, že musíme mít lepší produktivitu a musíme to přetavit ve víc gólů. Celkově naše, řekl bych, že naše kvalita byla větší než soupeřova a o to horší jsou dneska dojmy z dnešního zápasu. Super, díky za rozhovor a hodně štěstí do dalších utkání. Díky. Vážení diváci, u mikrofonu mám trenéra domácích Petra Jeského. Tak Petře, co dneska chybělo k výhře? Pár bodů důležitých, proměňování šancí. Já si myslím, že jsme si vytvořili nemalé množství gólových šancí, takových, které jsme měli proměnit. Neproměnili jsme, soupeř byl velmi efektivní a v podstatě na morál si myslím, že to zvládnul. Pak nám chyběly nějaké věci, co si vezmeme sebou do tréninku a musíme na nich pracovat. Minimálně z mýho pohledu se zdálo, že kluci hráli poměrně kvalitě dneska. Jako zdálo se mi tam zlepšení, vidíš to tak taky? Zlepšení ano, ale ne na tom levelu, aby jsme dokázali vyhrát. Ta liga je o relativně maličkostech a kvalita v tom zakončení a kvalita v té přípravné fázi a v některých věcech prostě tam ještě klukům nebo nám všem chybí a na tom, jestli chceme urvávat body a chceme být na tom dobře v tabulce, tak musíme velmi zapracovat. Dneska jsme nastoupili v trošku pozměněné sestavě, dvojka se vyměnila s jedničkou, co k tomu vedlo? Já si myslím, že to neberu jako by jednička, dvojka, trojka, ale jiný nějak máme poskládaný, šlo o to nějakým způsobem do toho trošku šáhnout. Byla v tom kousek taktiky, ale jestli příště bude trojka první, dvojka první, je to asi jedno. A s čím teď pojedete na hřiště soupeře? Tak u nás čeká výjezdní utkání, co od toho očekáváš? Otázka, jestli pohár nebo ligu. Pohár jdem zvládnout relativně s mladou sílou, aby měli co nejvíc ice timeu. Co se týká potom víkendu, jedeme, ta liga je pro nás lehce nová, jedeme s naší hrou a budeme hrát na maximum, uvidíme, co to přinese. Super, díky za rozhovor, hodně štěstí dalších utkání. Díky.